Milí štíři, nenechte se obalamutit, mám tu pro vás malé varování. Podivně se vám tu ve výkladu prolínají ztráty, spíše materiální, které jsou spojeny s útokem na emoce. To asi tady je v těch celých březnových výkladech nejsilnější, no a padlo to zrovna na vás. Když to vezmu obráceně, nebo obrazně, tak představme si tu situaci tak, že třeba na ulici potkáte žebráka, který hodně zahraje na vaše city, kdo ví proč, sami víte proč zrovna, něčím pro vás důvěrně známým. A na nikoho jiného to platit nebude, jen na vás, takže mu dáte maximum, co můžete, rozdáte se a při odchodu zjistíte, že ta jeho záda nejsou otrhaná, ale že pod tím žebráckým kabátem má nejluxusnější drahý šat. No, napálili jste se. Dejte si jednoduše pozor na to, co vám bude hrát na city, co ale zároveň bude chtít po vás nějakou investici, která chce, abyste učinili ztrátu sami sobě. V době, kdy nebudete v dobré náladě, tedy nedělejte třeba nějaká zásadnější životní rozhodnutí, nebo nechtějte pomáhat, když sami nebudete dost odpočatí, nebo nebudete mi dávat z čeho. Tady to je trošku teď riziko. Ale březen pro vás má i silné stránky a ty souvisí právě s těmi city. Naopak tam, kde budete cítit, že se vám dostává pomoci, že konečně můžete přestat něco řešit, pro něco truchlit, něčím se zbytečně zabývat, tak tam tu pomoc přijměte. Je také možné, že dostanete zelenou tam, kde do této chvíle byla červená. Ale musí to být vždycky o tom, že netratíte, neinvestujete, neriskujete. Tento zisk by měl být v březnu pouze na vaší straně. Máte totiž před sebou měsíc, kdy se nějakým způsobem otvírá téma sebehodnoty, nastavují se znovu hranice. Možná proto tady vnímáte víc ty útoky na city, na vaše slabiny. Ale zároveň tu je ta nabídka toho dobrého, kvalitního, co byste měli přijmout. Byť se u toho třeba uzardíte, ale nevadí. Jde o to, abyste sami sebe viděli v jiném světle. Abyste si přenastavili své vlastní osobní niterné území. Pro někoho to může být klidně i tlustá čára za minulostí. Takže krásný březen.